Čau tradeře, tak je to tady. Konečně tu pro tebe máme to, o co si už dlouho píšete. Představujeme ti Discord skupinu pro naší trading komunitu. Můžeš vidět spoustu vláken s našlapaným obsahem a po připojení se v sekci Vítej dozvíš vše, co jednotlivá vlákna obsahují. Naší Discord komunitě tě společně naučíme, jak dosahovat podobných výsledků, které máme v tradingu my. Zde máš mé roční a také čtvrtletní statistiky z burzy. Mimo jiné, tu na tebe každý den budou čekat novinky z desítek různých zdrojů z celého světa, díky kterým budeš stále v obraze. Také ti v sekci Grafy budeme pravidelně přidávat náhledy na ty nejzásadnější trhy, včetně Bitcoinu, ETRA, SMP a mnoho dalších aktiv. Zároveň ti budou přicházet alerty, na základě kterých se my rozhodujeme, zda vstoupit nebo nevstoupit do obchodu, a v neposlední řadě ti budou přicházet signály v reálném čase, které já sám obchoduji. Můžeš se těšit na spoustu dalšího obsahu a funkcí, jako například více než 50 edukativních videí, pravidelné livestreamy, kompletní návod pro úspěšné překonání FTMO challenge, detailní návod, jak bychom zpravovali různě velká portfolia, osobní konzultace, copy trading účet, kompletně námi nastavené trading boty a spoustu soutěží o Bitcoin a další hodnotné ceny. Připoj se k nám i ty, naskenuj si QR kód, který právě vidíš na obrazovce nebo použij link v popisku videa. Pokud se stihneš připojit do prvního desátý, máme pro tebe připravený velice atraktivní bonus. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. V dnešním videu se podíváme na ten aktuální vývoj, který tady máme, tu range. Ukážeme si, jaký aktuálně očekávám scénář, proč ho očekávám a tak podobně. A asi jdeme rovnou na to. Takže když začneme vlastně tím tou range, co tady máme, kdy jsme měli nějaký dump, udělali jsme range, respektive low, high, sebrali jsme likviditu pod low, v tu chvíli teoreticky to bylo na, na long, to jsem bohužel nechytil, nechytal, ani jsem to nesledoval, ale pak teda jsme vypumpovali, já to smažu, ať to je vidět, pak jsme vypumpovali, sebrali jsme likviditu nad tady tím range high, vrátili jsme se zpátky do range, to byl za mě signál na short, klasická vlastně range prostě po nějakým agresivnějším propadu. S tím, že teda ten setup jsem dával na Discord v tomhle tom, v tomhle tom rozpoložení, s tím, že teda tady byl první target, samozřejmě ty další klasicky, jak mám vlastně já na tom setupu, který jsem bral už tady, tak vlastně 27 200, pak další 25 500 a tak podobně, nebo a tak podobně, to je vlastně všechno. A vlastně dával jsem stopku až tady na tu úroveň 29 500, bylo to z toho důvodu, protože já když zase to smažu a podíváme se, tak nejenom, že jsme sebrali tu likviditu tak jako neúplně, neúplně, ideálně, jak bych to chtěl vidět, právě tady ten knotík je samozřejmě lepší, ale sebrali jsme to, proto, proto e, sebrali jsme to takhle jakoby špatně, proto jsem to dal jakoby výš, s tím, že jsem to dal na tu a zároveň tady máme nějaký knoty, takže potom, co jsme vlastně vypumpovali, tak kdyby náhodou jsme šli retestovat takhle market structure a potom se třeba odrazili dolů, tak jsem tam chtěl mít nějakou rezervu. S tím, že teda my jsme potom vyklesali, retestovali 50% range, teoreticky tady by se měl brát měla brát část profitu, ale vzhledem k tomu risk ratio, tak jsem ani tenhle target ne ne nezmiňoval. A pak jsme, odrazili, se pak jsme se odrazili a šli jsme sem. Zase sebrali jsme likviditu, vrátili jsme se zpátky za mě v tuhle chvíli už to není prostě na ten short, takže tím, že my jsme vstupovali vlastně v podstatě na té úrovni, co je to teďka, tak jsem dával signál o tom, aby se ukončilo prostě na tom vstupu, protože za mě aktuálně je to prostě cesta nahoru. Za prvý, za prvý, už, už vlastně ten setup byl trošku špatný, když si to přiblížíme na pětiminutovku, tak byl trošku špatný tím, že jsme ho otevídali až tady po nějakým potvrzením vstupu, s tím, že s tím, že vlastně, no počka, to bylo na minutě možná. Jo, tak to bylo, tak to bylo tady na té minutě, tady to sedí přesně. Takže s tím, že vlastně my jsme sebrali likviditu, pak jsem čekal na nějaký to potvrzení vstupu, protože tady přece jenom jeli jsme prostě nahoru, takže jsem v podstatě obchodoval proti trendu, ale zase ten trend, co se týče hodinovky, je downtrend, takže tam to bylo po trendu, takže za mě, za mě v pohodě tenhle ten setup s tím, že právě kvůli tomu nedostatečnému sebrání té likvidity ten stop loss byl výš. Tady, jak jsme se pak odrazili, a to vrátím zpátky na tu pěti minutu, to ta bude stačit. Tady, jak jsme se pak odrazili od té 50% range, vypumpovali, sebrali jsme ještě jednou likviditu, tak aktuálně, jak můžeme vidět, tak aktuálně už jsme ani se nedostali k té 50% range. Samozřejmě můžeme se tam propadnout, můžeme jít dolů, ale za mě už tady prostě tvoříme nějaký bullish channel, kdy vlastně tvoříme higher highs a higher lows. Tím pádem není za mě úplně ideální tady do toho shortovat, prostě proto jsem se rozhodl ten short ukončit. S tím, že jaký je teda moje očekávání teďka. V podstatě něco podobného, jako vlastně jsme měli tady ten setup, nebo tady ten setup, který jsem otevíral, tak, no vlastně já jsem ho otevíral tady, tak vlastně, tak vlastně, jakmile je tady pokud teda tady vypumpujeme, tak moje očekávání je takový, že bychom měli zaplnit tady ten gap. Já to zase promažu. Tak, tady ten gap, že bychom měli zaplnit s tím, že jak budu hledat zase vstup. Samozřejmě pokud tady nastane nějaká reakce, že já to zase přiblížím, možná to dám na 15 minut, ať tam je toho vidět víc. Tak, máme tady ten gap. Máme tady zase nějaký bearish order block s tím, že jakmile zaplníme gap, což je zase tahle zóna, tak pokud to tady vypálíme, zaplníme gap, práskneme do toho bearish order bloku, vrátíme se zpátky, breakne market structure na nižším time frameu, tak potom je to za mě prostě vstup do shortu, protože máme zase downtrend, máme Retest toho bloku, máme vyplnění gapu, takže za mě ideální prostě na vstup do shortu, pokud se tady povede. Já už jsem to zmiňoval vlastně, když jsme se tady propadli, takže pokud to někomu vlastně ujelo tady ten pohyb dolů, tak jsem zmiňoval, že právě pokud tady vypumpuje, te, nebo takhle, pokud někdo bude chtít chytat shorty, tak určitě bych to nedělal tady. To je za mě, mm, nechci říct hloupost, ale ne, nevidím to až tak atraktivně ty trady. A právě proto jsem zmiňoval, že bych čekal na retestování tyhle úrovně, ideálně prásknutí i do té dayliny, a poté případně právě to otočení a short. Ten setup by v podstatě vypadal nějak takhle, že bychom měli vstup, dejme tomu, někde tady, stopku samozřejmě klasika nad tím blokem, první target za mě asi likvidita tady. Teoreticky by se to dalo uzavírat možná někde dřív, záleží, pokud by tady třeba nastala pumpa, jakoby okamžitě tady odtud agresivní, tak teoreticky by se to dalo střílet tady na tu likviditu nebo na nějaký ten bullish order block vlastně před tou pumpou, takže teoreticky vlastně někde do téhle z té zóny, ale leda, že by tady fakt nastala ta pumpa směrem nahoru v tu chvíli, v tu chvíli, nebo ona asi pumpa směrem dolů není, ale chápeme se. Nebo chtěl jsem to upřesnit. Uh, takže, takže případně by šel target tam, ale spíš, spíš bych to normálně hrál tady na to low. zkrátka rate o 3, dejme tomu, když by ten vstup byl horší, než předpokládám. No a samozřejmě pak klasicky další ty targety tam na nižších úrovní. To je za mě, to je za mě vlastně v tuhle chvíli takový primární scénář, já, já, který já aktuálně očekávám, prostě zásah toho bloku nebo vypumpu. Teďka aktuálně teda čekám, že spíš půjdeme nahoru, samozřejmě nelonguju to, Nelonguju to už z toho důvodu, protože pokud bych to chtěl longovat, nebo pokud bych to longoval, tak prostě příležitost byla tady, teď už je zase pozdě, takže nemá smysl se do toho spát, zase vyčkat na nějakou lepší příležitost. Já teda stále držím ten short, který jsem otevíral tady jako by nahoře, jak jsem zmiňoval, tady z toho, ježišmarja, teď jsem zase ujel moc, já jsem na 15 minutě. Tady vlastně, jak jsem to chytal z té úrovně 30 100 dolarů, no prostě tady z těch úrovní, tak stále držím nějakou část pozice, nebo větší část pozice. No teď nevím, jestli tam jsem dával půlku, nebo půlku jsem vlastně uprodával, takže vlastně držím přesně půlku. A zatím, zatím je to jediná pozice. Možná budu rešortovat jakoby tady, ale pravděpodobně, když to, do toho půjdu, tak asi z menší pozici uvidíme, uvidíme. Každopádně tohle je aktuálně primární scénář, co, co se, týče, co se týče vlastně nějakého toho potenciálního setupu. Ještě kouknu na vyšší time frame, jak to vypadá. Nebo vyšší hodinovka. Denní. Za mě z pohledu, za mě z pohledu denního v tuhle tu chvíli, jakoby furt, furt je to prostě cesta dolů. Je. Furt je to cesta dolů. Pokud, dokud se držíme prostě tady pod těmito dailinami, tak za mě je to jednozna, nebo jednoznačně. Za mě je to prostě retest market structure, pokračování v tom propadu. Jednoduchý. Ale jakoby už to, že tady nepropadáme, tak mi přijde trošku jakoby slabost, ale zase, e, měli jsme tady to vyklesávání prostě docela dlouho, takže možná nějaký nabití, nabití té energie na ten propad je reálný, ale uvidíme, uvidíme. Každopádně stále, stále věřím, že jdeme dolů, nebo stále jsem nakloněný tomu, že spíše chci otevídat shorty než longy. Jinak co se týče, co se týče nějakých novinek, za mě zásadní, nebo zásadní, Zajímavá je, tak, že vlastně soud soud v Singapuru uznal právní vymahatelnost majetkového práva drž držitele kryp kryptoměny. V článku se vlastně píše o rozhodnutí singapurského vrchního soudu, který uznal držitele kryptoměny za pra oprávněného vlastníka právně vymahatelným majetkovým právem podle obecného práva. V takže vlastně poprvé v historii takto rozhodl obecně právní soud, kdy. E kdy vlastně, teďka nevím to jméno, uh, soudce Filip Jaredman, Jaredman rozhodl ve prospěch společnosti Bybit Fintech, která žádala o vrácení množství te stablecoinů Tether, které bylo vlastně neoprávněně, převedeno zaměstnancem subdodavatele. To jsem si udělal tady takovou poznámku, protože bych to z hlavy nedal. Každopádně je to zajímavá informace ohledně kryptoměn, protože tohle to je prostě zajímavá zpráva, takže určitě bych doporučil si pročíst. No a pak CFA Institute ještě dělal zajímavý výzkum, na to bych se taky podíval, protože je to ohledně vlastně CBDC, což jsou vlastně centrální bankovní digitální měny, což určitě by mělo každýho zajímat. Takže na to bych určitě doporučil se taky podívat. Jinak co se týče eventů nebo událostí, tak dneska v 8 večer zase FOMC úrokové sazby, takže na to určitě dávat pozor, tohle bude zase bordel a pak až máme v pátek PCE Price Index a Employment Cost Index. Za mě zásadní to, ta Bank of Japan, výhled na hospodářskou aktivitu, tam nevím, kdy, bude, nebo kdy je přesně jakoby, ten čas toho, kdy to bude, takže každopádně je tam jakoby, dávat na to pozor, ale bohužel nevím čas. Takže to je za mě i z pohledu novinek všecko. Když se vrátíme na graf, nějaký schrnutí, už jsem v podstatě říkal, prostě moje očekávání v tuhle chvíli je, že z krátkodobého hlediska bychom měli nějakým způsobem nahoru, pokud nastane otočení, tak bych ho chytal někde tady v těch úrovních, dejme tomu, rozhodně nechci vidět, že překonáme, nebo takhle, můžeme překonat těch 29 861, nějakým liquidity sweep, nebo vybráním liquidity, potom vrácení se zpátky, pokračování dolů. Teoreticky tohle je takový poslední scénář, který, nebo takový nej, nejvíc bullish scénář, který bych chtěl vidět, protože pokud to propálíme, nevrátíme se zpátky, tak samozřejmě tam už, tam už je to za mě zase jasná cesta nahoru, ale do té doby, dokud se prostě držíme tady pod tím, tak je to furt za mě bearish a hledám shorty. Takže to by bylo za mě všecko. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také budu rád, když mi do komentářů napíšeš třeba, jak aktuální situaci vidíš ty, jestli seš spíše pro long, pro short a tak podobně. Dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejní právě ty události, které by mohly zajíbat tím trhem, ať už, je to, ať už jsou to novinky nebo prostě ty FOMC a tak podobně. No a to už je za mě pro dnešek teda kompletně všecko, pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu moc rád, když tady zanecháš like, komentář, anebo nebo sdílet, aby se dostalo i těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více světa tak kryptoměn, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska bohužel červenou klíčkám. Zdar!